Takže dobré poledne, milí přátelé, kolegyně, kolegové, tam kolega byl tak laskav a zavře dveře a můžeme, děkuji. Tak, minule jsme si ukázali takový malý náhled do toho, jak rozumíme svobodě. A dnes bych, a skončili jsme s tím, že ta svoboda, kterou si můžeme dovolit a kterou můžeme zažít ve společnosti, má vždycky se něčím řídí, je vždycky řízena něčím jako pravidly, trošku jako ta hra. A dnes bych rád mluvil o tom, jak vypadají, co to vlastně je, čím se to lidské jednání řídí. Ono je sice svobodné, ale nikdy není úplně náhodné. Ku podivu, když, tak jedna věc je, když jenom reagujete. Tak když člověk reaguje, tak když jsme byli malí a někdo mi dal facku, tak jsem mu ji vrátil. Tak to není žádné jednání, to všichni znáte. To je prostě reakce. Ale tam, kde člověk jedná, to znamená něco si rozmyslí a taky je svobodný, ale zároveň se vždycky také něčím řídí. Jenom zcela výjimečně opravdu nevíme, co máme udělat nebo neudělat a hodíme si korunou. To se stává, ale je to velmi vzácné. Ve všech ostatních případech vždycky víme, si nějak rozmyslíme a pro něco se rozhodneme. A jak jsme si ukázali minule, nahodilé to být nemůže už proto, že se to děje ve společnosti mezi lidmi a že si musíme dát pozor na to, abychom nevyvolávali zbytečné konflikty. Kdybychom teď to, čím se to naše jednání řídí, tak můžeme možná vynechat, nebo jenom zmíním, vlastně jsou takové tři varianty toho, čím se řídíme. Předně jsou to různá omezení. Tak už jsme tady mluvili o gravitaci. O gravitace nás omezuje. Nemůžeme se sebrat a vznést se do výše. Omezují nás všaké mříže, ploty a tak dále. A to je taková jako takové řízení v uvozovkách, pasivní. Jenom člověk prostě určité věci udělat nemůže, i kdyby chtěl. Pak je tady za druhé něco, čemu se tradičně říkalo síla zezadu. To znamená něco, co člověka někam tlačí, nutí, strká a tak dále. A konečně za třetí je cosi, co nazývám v opozici k té síle zezadu jako sílu zepředu. To je něco, co vás přitahuje, láká, něco, co tak jako vás láká nějaký cíl, nějaký účel, nějaký záměr. Probereme si je stručně všechny tři. Předně tedy ta omezení. Ta omezení mohou být jednak fyzická, prostě taková, jako je právě třeba gravitace nebo mříž, ale mohou být také symbolická. To znamená zákazy, varování a tak dále. A tedy musíme rozlišovat mezi tím, co není možné, jako je třeba vznést se do vzduchu, a tím, co je zakázané. Už jsem tady mluvil o řetězech, zámcích, ostnatých drátech, zdech, plotech, bariérách. A na druhé straně jsou jakési jsou omezení, která jsou vlastně symbolická, jako je směrnice, doporučení, zákaz, příkaz. Zajímavější o něco je ta síla zezadu. Ta síla zezadu, která člověka k něčemu nutí, je vlastně vždycky, jakoby ho odhání, odpuzuje. Kdybych to měl uvést nějaký příklad,
tak ta omezení, když, no, když třeba máte zábradlí, mříže, ploty, tak tam člověk jde mezi těmi ploty, protože to jinak nejde. Stěla zezadu vypadá tak, že představte si, že máte zahnat slepice do dvorka. Slepice běhají po zahradě a vy je máte zahnat do dvorka. Tak teď máte dvě možnosti. Buď to na ně začnete křičet nebo tleskat rukama, děláte takový to kš, kš, kš. Jo? A teď oni před váma utíkají. No a vy je máte dostat do branky, do dvorka, která je úzká. A tak je ženete, a když ale oni jsou před tou brankou, tak se takhle rozběhnou a začnou kvokat a rozběhnou se. A kdybyste je měli nahnat opravdu do toho dvorka jako cíleně, tak by vás musela být celá kupa. Museli byste být nějaká rojnice a teď je tlačit ze všech stran, abyste je dostali tam, kam chcete. To znáte, když jo, to není jenom se slepicema, to je, když paní učitelka chce děti dostat ze dvorka do školy, tak to je podobný, že? Tak taky dělá nějaký kšá a běžte a tak a děti utíkají, ale jako netrefějí se do těch dveří. Naproti tomu ta síla zepředu vypadá tak, že si stoupnete do té branky a budete dělat něco tam naznačíte, nějaký sypání nebo něco takového, a slepice se sami se běhnou. Tak to je takový legrační příklad, ale ukazuje, myslím, docela pěkně ten rozdíl. Buď to před něčím utíkáte, a to je to, ta síla zezadu má tu výhodu, že funguje vždycky. Vždycky se lidi leknou a jdou tam, když na ně někdo zařve nebo začne práskat bičem nebo pustí nějaký dělbuch nebo něco takového, tak lidi vždycky utíkají. Ale nevýhoda je v tom, že ten útěk je jakoby nezaměřený, takže je těžké ho nějak zacílit. Naproti tomu ta síla zepředu má tu výhodu, že jak si ty druhé dostanete tam, kam potřebujete, kam chcete, ale s tím, že to ne vždycky působí. Tak na děti takový ču-ču-ču moc nepůsobí. Dětem musíte ukázat něco jiného. Normální člověk, když má hlad, tak ho přitahuje, když ucítí vůni pečeného buřta. Když jdete po Václavském náměstí a zavane pečená klobása a máte hlad, no tak vás to tam nasměruje. Ale když ten hlad nemáte, nebo třeba nemáte rádi klobásy, nebo tak, tak to nefunguje. Jak si zacpe nos a utíká někam pryč. Takže ta síla zezadu je jakoby spolehlivá, vždycky působí, ale jakoby můžeme říct, že nevyužívá vlastností toho živého tvora. Je to takový to nahánění někam, je podobný, jako kdybyste měli schrabat listí. To je dost podobný. Ty subjekty, ty, které tím chcete ovládat, vlastně nevyužíváte jejich schopnosti. Neboť jejich schopnost zvláštní, kterou ty neživé věci nemají, je právě v tom, že jsou schopny za něčím jít. A ta síla zepředu využívá tuhletu vlastnost lidí a živočichů, že sami od sebe se dají do pohybu a jdou někam, kde je něco láká, vábí, kde je něco voní nebo se jim něco kine. Tak to je jakoby taková, řekněme, mechanika toho řízení. Řízeného jednání. A teď bychom si měli říct, že to v tom, řekněme si ještě jednu takovou poznámku, a to je, jak vlastně probíhá to, že se člověk rozhoduje.
Vy když jste před nějakým, máte se nějak rozhodnout, tak vždycky projdete takovými třemi fázemi. Kdy se ta věc, kterou máte před sebou, kterou máte na mysli, kdy se vám pokaždé jeví jinak. Tak předně něco rozvažujete, co je před vámi. Jo, říkáte si, půjdu dneska do postele, anebo půjdu do biografu. Jo, tak. A nejdřív rozmýšlíte. A když rozmýšlíte, když si nějakou činnost rozmýšlíte, tak ji vidíte jako něco před vámi a samozřejmě máte neúplnou informaci. Nikdy nevíte úplně přesně, co to bude. Kdybyste to přesně věděli, nemohlo by se vám stát, že budete třeba zklamaní, což se vám jistě stává. Že něco máte před sebou a řeknete si, to bude ono. No a pak tam jdete a zjistíte, že to není ono. No tak, příště si dám větší pozor. A tady člověk v té fázi toho předjímání, té předchůdné fázi rozvažování, se člověk snaží především tu nejistotu snižovat. To dělá tím, že se někoho zeptá, už si tam byl, jaký to bylo a tak dále. Přečte si nějaký plakát nebo něco takového. Prostě snaží se dozvědět víc o tom, do čeho se chystá. A podle toho tím si jakoby snižuje tu pravděpodobnost, že se splete. Ale pak v určité chvíli prostě už většinou tak, že už to musí být, už se člověk musí rozhodnout a teď se rozhodne. A teď si představte, že to, pro co jste se rozhodli, je nějaká trošku složitější činnost. No, představte si, že jste, co já vím, na pustém ostrově a máte si postavit chatrč na noc. Nebo se chystáte ke studiu. No, to je složité rozhodování, složitá činnost, dlouhá, no, kde ta předchůdná fáze bude něco obsahovat. Ale pak přijde v určitý moment se člověk rozhodne, jo, máme v češtině, to je tak hezky vyjadřuje, to máme dvojici slov, říkáme, že člověk něco hodlá a pak v jednu chvíli se odhodlá, přestane hodlat a začne něco dělat. Začne na tom pracovat. A teď v tomhle okamžiku se váš vztah k té věci samozřejmě změní. Už jste si vybrali, a teď jdete, sledujete nějaký cíl, ať je to stavět chatrč, anebo studovat třeba. Takže to znamená, že teď jste jakoby v té činnosti a teď jako rozumný člověk moc jako nepřemýšlí, jestli to bylo dobře nebo nebylo, ale hledí, aby udělal to, co si přece vzal. To, co, k čemu se rozhodl, tak teď, aby to opravdu dotáhl do konce. Tak studium trvá dlouho a tedy ty fáze váhání a toho se střídají s těmi fázemi jaksi cíle vědomého konání k neprospěchu samozřejmě toho studia, ale jinak to být nemůže, trvá to dlouho. A teď, když v té fázi jednání člověk najednou jako on přestane jenom uvažovat o něčem, co je před ním, ale teď je v něčem. A teď musí hledat jaksi způsoby, musí si většina jednání probíhá tak, že se musí rozpadnout na nějaké fáze, musí udělat jednu a pak druhou a pak třetí a tak dál. Jo, ve studiu jsou to jednotlivé zkoušky a ročníky a já nevím co všechno, až nakonec je ten vytoužený diplom. A pak se může stát, že to jednání skončí. Že buď jakoby ztroskotá, to znamená toho cíle nedosáhnete, anebo ho dosáhnete. A v obou případech se stává, že teď se na něj podíváte jakoby zpátky. To je docela důležitá lidská schopnost. Na to jednání se podívat zpátky a říct si, pokud jste toho cíle dosáhli, tak si říct, jestli je to, co jste chtěli, jestli to bylo dobře nebo nebylo.
A pokud jste toho nedosáhli, tak proč jste toho nedosáhli a tak dále. Tohle, že člověk je schopen své jednání zpětně nějak reflektovat a hodnotit, je strašně důležité, hlavně proto, že díky tomu člověk získává zkušenost. Člověk, který dejme tomu, já vím, třeba hraje kuličky, tak když se trefí, tak je dobře. Když se netrefí, tak člověk už je takový, že začne přemýšlet, proč jsem se netrefil. Co jsem měl udělat jinak. A příště to udělá lépe. Takže ta schopnost to své jednání dodatečně reflektovat a hodnotit vůbec není zbytečná, nýbrž je základem lidského učení. Člověk se učí tím, že něco zkusí a teď se podívá zpátky, v čem udělal chybu, proč se to nepovedlo, proč ten výsledek není to, co chtěl. A v tomhle je také takové dost důležité poučení, že jaksi jednání se má vždycky dovést do konce, aby bylo možné se na něj podívat zpátky. A sice nejenom z toho hlediska, co mi kdo, jako, jaké překážky mi kdo kladl a co mě ti druzí pokazili, ale zejména v tom, co jsem já sám udělal nedobře. Když člověk příliš často ta svá rozhodnutí mění a vždycky jenom začne a pak toho nechá, tak žádnou zkušenost nezíská. A je pořád na tom stejně. Vždycky pořád jenom zkoušet a ono to nevyšlo. Tak znova. Já jsem jednoho kolegu, když jsem dělal u počítačů, který když napsal program, tak ho strčil do počítače a on se samozřejmě sesypal, jako každý nový program se sesype. Jenomže on byl přesvědčen, že to nemůže být jeho chyba, a tak tam chodil třikrát za den, pořád dokola, a pořád ho tam strkal zpátky. A říkal tomu prorážet a byl přesvědčen, že dřív nebo později se to musí povést. Tak v důsledku toho se nic nenaučil a brzy toho musel nechat, protože se ukázalo, že to prorážení nikam nevede. Kdyby byl místo toho se podíval, na čem se ten program sesypal, tu chybu opravil, no tak dřív nebo později by se dostal k cíli. A když je přesvědčen, že není co měnit a že všechno bylo dobře a jenom ono se to rozsypalo, sesypalo, tak se nic nenaučí a nikam s tím nedojde. A s tímhletím, s touhletou schopností podívat se zpátky na to, co. Jo, takže kdybychom ta schopnost podívat se zpátky na to, co jsme udělali, souvisí velmi s tím, čemu se pak říká odpovědnost. Člověk nějak, když si člověk nějakou věc rozmyslí a teď ji provede a zjistí, že ten výsledek je špatně, tak marná sláva, musí si také jaksi položit otázku, co s tím způsobil. Jsou věci, které, myslím, máte nejlepší úmysl a ono to nevyjde a místo toho se někde rozbije okno nebo někdo spadne do díry nebo něco se přihodí. A vy jste se na tom nějak přičinili. No a tady začíná ta otázka odpovědnosti. Kdo je odpovědný, za co a vůči komu nebo vůči čemu. No a na to pak navazuje problém, případně problém také viny, o kterém budeme mluvit jindy. Ale teď se musíme podívat na to, že ta, řekněme, v uvozovkách pravidla, kterými se běžně v tom jednání řídíme a která jsou poměrně standardní, poměrně jaksi stereotypní, tak ona se přece jenom to řízení toho jednání je velmi rozmanité. A kdybychom chtěli mluvit o jednání vůbec, nebo o tom řízení vůbec, tak žádná výpověď nedává smysl. V běžném životě se může stát, že
že jak si to nepotřebujeme rozlišovat. A když o tom chceme mluvit, aby to mělo hlavu a patu, tak si musíme všimnout, že jsme řízeni v uvozovkách přinejmenším třemi, možná čtyřmi odlišnými systémy, řekněme, společenskými systémy, které se radikálně od sebe liší a ty si teď musíme rozebrat, pojmenovat a rozebrat. S pojmenováním je problém, protože máme k dispozici sice různá česká slova, nebo převzatá, běžně používaná, ale zpravidla je používáme záměně. Jo? A mám na mysli slovo mrav, nebo zvyk, slovo morálka a slovo etika. Tyhle tři věci, jak uvidíme za chvilku, se od sebe radikálně liší. A já se tedy pokusím jim přiřadit tahle ta tři slova, tyhle ty tři názvy, pojmy. Budu mluvit o mravu, o morálce a o etice. Zhruba řečeno, mrav je něco, o čem moc nevíme. Morálka je něco jako síla zezadu, něco, co nás nutí, respektive co nám něco zakazuje, zabraňuje. A etika je něco, slovo etika budu používat pro takovou vrstvu toho řízení, toho jednání, kde působí něco jako ta síla zepředu, kde člověka něco přitahuje a láká. A teď se podívejme na to, jak si jedno po druhém. Jo, tak to přiřazení těch slov je, sice ho mám od Paula Rickera, ale je to tak, že velmi často se morálka a etika považuje za totéž, tak se za to omlouvám, ale tady budeme ho používat v tomto odlišném významu, který hned vysvětlím. A co se týče mravu, tak mrav se dneska moc neříká, ale za to se říká, že něco je nemrav. Jo? Ku podivu, ta záporná forma je pořád živá. To je nemrav tohle. Tak na prvním místě je ten mrav, nebo chcete-li zvyk, obyčej, který bychom za normálních okolností ani moc do praktické filozofie nepočítali. A přece je to něco, co... Prosím? Aha, to je blbý, no. A co s tím mám dělat? Jo, já budu se snažit takhle to, jo. Bylo něco, k čemu jste nerozuměla, mám něco zopakovat? Tak, budeme pokračovat. Takže... Tedy to důležité, co jsem teď právě říkal, jsou ty tři, možná čtyři různé vrstvy toho, čím se řídíme, když se rozhodujeme a jednáme. A na prvním místě je ten jaksi nejobyčejnější, kterým se řídíme od rána do večera tisíckrát za den a vůbec o tom nevíme. A to je právě mrav neboli zvyk, obyčej. Možná ještě by se dalo rozlišovat mezi zvykem a obyčejem, ale to nemusíme teď tady řešit. To první, čím se od rána do večera v každém jednání, téměř každém jednání řídíme, je pro určitost, budu říkat, společenský mrav. Když se ráno probudíte, tak málo kdo začne přemýšlet. Člověk většinou vyskočí z postele nebo vyleze z postele, veme si pantofle, jde do koupelny, postaví vodu na kafe, umeje se, učeše, obleče se tak, jak je zvyklý. A tohle všechno jsou věci, které nás kdysi maminka nebo paní učitelka nebo někdo jiný naučil. Je jich strašně moc. A je to většina toho, co přes den děláme. Kdybychom měli, jo, tak
Ten společenský mrav se v každé společnosti, je samozřejmě v každé společnosti trošku jiný, ale v každé společnosti se týká zcela určitých oblastí jednání, těch nejběžnějších. A vlastně je to jakási drezura nebo jakási konformita, kterou jsme se naučili v dětství. Rodiče nebo paní učitelka říkala, tohle se nedělá, takhle se to dělá, co to děláš, jak to děláš, jak to mluvíš a tak dále. A nejlépe je to vidět na jazyce. Jazyk, který mluvíme, jsme se naučili právě takhle. Nikdo nám nevysvětlil, proč se psovi říká pes, a ne dog, nebo hund, nebo šien, nebo já nevím jak. Prostě se tomu říká pes. A když jsme řekli něco jiného, když jsme říkali hav, tak dobrý hav, dokud jsi maličký, je to hav, ale pak už se řekne, no to není žádný hav, to je pes. A když řeknete místo pes, řeknete kočka, nebo řeknete pef, tak vás plesknou a řeknou, takhle se to neříká. Řekli pes, jo, a vy pěkně drezírujete pes, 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 až umíte říct pes. Pes ještě je snadný, ale pak jsou horší, že tak. Když je v tom r nebo ř nebo tak, tak je to horší. A stejně jsme se to většinou naučili. Naprostou drezurou nikdo nám nebyl schopen říct, proč to tak je. Prostě to tak je a dost. A když je dítě moc, jak si mu to nejde, tak se začne na něj tlačit různými donucovacími prostředky. Ale nakonec jsme se to naučili. A na tom jazyce je hezky vidět, proč to takhle musí být. Ať je společnost sebe liberálnější, tak tohle nemůže vynechat. Protože kdybychom každý žvatlali tak, jak jsme kdysi začali v postýlce, tak se nikdy nemůžeme domluvit. Ten jazyk není proto, abychom žvatlali, ale je proto, abychom si něco řekli. A tedy, abychom si rozuměli, to je ta hlavní lidská kompetence, kterou je člověk vybaven pro společnost, pro život ve společnosti. A smyslem toho jazyka je říkat něco, čemu ti druzí rozumějí. A aby tohle fungovalo, tak musí všichni do jisté míry mluvit stejně. Každý člověk má nějaké své zvláštnosti, někdo ráčkuje, někdo šišlá, někdo a tak dále. Ale to jsou detaily, které nebrání tomu základnímu semantickému konsenzu. Tomu, že všichni jako mluvčí českého jazyka se dohodneme, že pes je pes. Ale velmi podobně je to i s těmi ostatními věcmi, které jsme se takhle naučili. Například, jak se člověk oblíká. Tak když ráno vstanete, tak vás ani nenapadne přemýšlet. Víte, že si nejdřív vemete prádlo, pak si vemete šaty, pak si vemete kabát a šálu a třeba ještě klobouk nebo něco, a nikoliv naopak. Prostě tu proceduru jste se naučili, časem si berete, si přemýšlíte o tom, co si vezmete nebo tak, ale v zásadě je vám jasné, jak probíhá ranní toaleta, včetně oblékání. K tomu ve všech lidských společnostech velmi důležitá věc, účes. Co si uděláte z vlasy? Vlasy, jo, ten jenom taková antropologická odbočka, vlasy zbytek lidského ochlupení. A lidé na samém začátku lidské kultury, lidé dělali všechno možné, aby se oddělili od zvířat. Dodnes se antropologové nemohou dohodnout, proč člověk začal chodit po zadních, proč se vzpřímil. To vzpřímená chůze má samé nevýhody. A přece se člověk jako se do toho pustil, velmi se mu to vyplatilo, ale je snad možné si představovat, že součást toho byla také to se nějak odlišit od těch zvířat. Podobně je tomu tedy s těmi zbytky lidského ochlupení, s kterými člověk zachází v každé společnosti docela určitým způsobem. Moderní společnost je hodně jakoby uvolněná, je velmi liberální, můžete dělat všelicos, ale ne úplně všecko.
Nejlépe je to vidět na tom, když 15-letý mladík si řekne, a jsem teď svobodná bytost, a chce se nějak jaksi ozvláštnit, chce nějak šokovat. No a nejlepší geniálně na to přijde, ať žádnou antropologii, etnologii nestudoval, geniálně přijde na to, jak to udělat. No udělat si něco extravagantního s vlasama. A když si udělá takového toho zeleného kohouta, takhle s těma lesplejma, červenýma kuličkama na konci, tak úspěch je zaručen. Že? Nastoupí do tramvaje a všichni se leknou. Pak si řekneme, no jsme moderní lidi, ničemu to nevadí, koukáme z okna. Ale dostal nás, jo. Takže tohle je mrav. Jo? A ten mrav říká, že si můžeme s vlasama dělat ledacos, ale ne úplně všechno. Některé věci, no tak. Jo? A některé věci působí šok. Ačkoliv to vlastně, no, vy jste řekli racionálně, za to ničemu to nevadí, je to přece jedno, jestli si ty vlasy dám takhle, nebo takhle, nebo takhle. A přece to jedno není. Tak tohle je ten společenský mrav. Kdybychom ho chtěli obecně nějak definovat, tak by nejspíš se řeklo, to je to, co se u nás dělá a nedělá. U nás. No, jinde možná se to dělá jinak, ale tady u nás se to dělá tak a tak. A teď do toho patří takové věci, jak jsem řekl, jako je osobní hygiena, oblečení, vlasy, chování u jídla, chování vůči druhým lidem. No, jiná taková věc, kterou jsme se naučili v dětství, je, že se máme pozdravit. Když někoho potkáte, koho znáte, tak ho máte pozdravit. A naučili jsme se, už ne zrovna od maminky, často od spolužáků nebo vrstevníků, jak se to dělá. Představte si, že byste vždycky, když no, ten mrav je na jednu stranu jako nepříjemnej, protivnej, že možná si pamatujete z dětství, když vám rodiče nebo prarodiče pořád říkali, co nemáte, a naše babička u stolu vždycky říkala, skládáš se ze samých nespůsobů. A měla jich mnoho. Dneska je to volnější a přece pořád tam něco takového je. Ale, a takže mladý člověk to chápe většinou jako takový sekírování nebo s odpuštěním buzeraci. Ale ono to má svůj velmi důležitý pozitivní význam. To, že jo, představte si, že byste ráno, když vstanete, teď měli si vymyslet, co se sebou uděláte. A neměli jste tenhle ten mustr, který vás maminka naučila. Tak byste nejdřív říkali, tak safra, co mám, kam mám jít nejdřív? Jo? Nejdřív do kuchyně, do skříně, do ledničky, do koupelny. No já nevím. Co si vemu na sebe? No, tak tady visí kabát. Jo? No, kabát to nejde. To... Vy jste měli strašnou práci s tím, si tyhle ty triviální věci vyřídit. A podobně je to s tím pozdravem. Vždycky říkám, představte si, že byste vždycky, když někoho potkáte, si museli vymyslet něco vtipného, co mu řeknete. Kam byste přišli? Že? Takhle jsme se naučili, že když řeknu dobrý den, čau nebo ahoj, tak je všechno v pořádku, udělal jsem to, co se má, dal jsem najevo, že komunikuju a je to vyřízený a nestojí to nic. Takže ten mraf je zároveň něco, co nám strašně ušetří práce, zejména myšlenkové, toho rozvažování a rozhodování, protože víme, že se to takhle se to dělá a když to takhle uděláme, je to v pořádku. Ale nakonec ještě také, zrovna třeba ten mrav třeba u jídla, se ukáže jako velmi příjemný. Člověk o tom mravu samozřejmě vůbec neví. Si ho uvědomíte, až když potkáte někoho, koho učili nějaký jiný mrav. Takže třeba nás doma cepovali, že u jídla se nemlaská. Tak jsme občas zamlaskali, aby bylo o čem mluvit, ale pak, když člověk přijde do společnosti lidí, který to maminka nenaučila, tak zjistí, že to je docela dobrá věc. Když jste ve společnosti beduinů, kteří naopak se učí, že když je něco dobrý, tak se to má dát akusticky najevo, tak to není zrovna příjemné. Že?
když se někde v Bifáči a tam je houf Číňanů, kteří silně mlaskají, tak našinec to nese trošku nelibě. A tak ty, ten, jo, podobně jako když jsme se učili, že když člověk zívá, tak si má dát ruku před pusu. Nebo že když jí, tak nemá dělat takhle, aby bylo vidět, jak se mu to tam v té puse mele. Tak to jsou všechno blbosti, které ale přece jenom ten život docela zpříjemňují. To, že určité věci se, jak se mají dělat, je výsledek dlouhé zkušenosti a to takový, že je pro ty druhé většinou příjemný. A to je nakonec jaksi cíl toho společenského mravu. Smysl, cíl toho společenského mravu je vytvořit jakousi společnost, kde si lidé dávají najevo, že k sobě patří a že se do jisté míry mohou jeden na druhého spolehnout. To je hezky vidět na té řeči, že když někam přijdete a tam vám nikdo nerozumí, tak těžko s nimi můžete vytvořit společnost. To, že si rozumíme jazykově a že si rozumíme i těmi gesty a tím, jak se oblíkáme, jak se tváříme, jak se chováme, je jakási, no dneska by se řeklo, že to je trust building, no, tak je to budování té důvěry, jak o tom dnes všichni manažeři sní. A přitom to běžně děláme od rána do večera tím, že se řídíme si mravem, který, jak jsem řekl, je samozřejmě lokální nebo omezený. On donedávna ještě i u nás byl velmi omezený. Pamatuju se, když jsme jezdili do Nízkých Tater, tak když jsem v Popradu nasedl do autobusu, tak samozřejmě všechny dámy měly na hlavách šátky černý, ale v každém vesnici se vázal trošku jinak. Takže bylo možné říct, hned jste poznali, která z nich je z které vesnice nebo z kterého údolí. A to samozřejmě znamená, že když se provdala do sousední vesnice, tak si musela začít ten šátek vázat trošku jinak. To, o tom se nám dnes ani nesní, ale přece si všimněte, jak jako, jo, dneska se tenhle ten oblékací mrav se strašně rychle mění a přitom je velmi jaksi autoritativní. Jo, když někdo by přišel, když by se někdo oblíkl do módy před 5 lety, tak všichni se ošklíbnou. Že? No, ten je nemožný, že? Tak to vypadáš. Že? A za 5 let to zase bude jinak, ale to, co bylo před 10 lety, je pš. Jo? Časem se to třeba vrátí, ale teď je to, není móda. Móda je právě založena na tom, že všichni to chtějí. A všichni to chtějí podobně. Takže se na jaře můžete dočíst, jaké jsou letošní barvy. No a všichni, kdo se trošku starají o své oblečení, tak si pečlivě čtou, jaké jsou letos barvy a tak dále. Tak tohle je společenský mrav. On vlastně není jo, je ta autorita, která za ním stojí, je jakoby rozptýlená. Jistě jsou lidé, kteří jako ji procazují zvlášť, to jsou maminky a babičky, paní učitelky, ale dělá to tak celá ta společnost a konec konců, jak si nás formuje do jakési konformity. A jak jsem řekl, ta konformita není úplně nesmyslná. Ona jednak si tím dáváme najevo, že se bereme vážně nebo něco takového, jednak to ušetří nám to čas a jednak to je těm druhým příjemné. To, že jaksi si tím, jak se oblečeme a jak se tváříme, jak se chováme, že vzbuzujeme důvěru, toho nejlepším dokladem jsou podvodníci. Podvodník musí tenhle ten mrav dodržovat jaksi mimořádně přesně, protože jinak by se neuživil. Podvodník je člověk, který si musí získat vaši důvěru a pak vás nějak podfoukne. Ale aby si ji získal, tak musí být vzorný v tomhle ohledu. Teď to nechci dávat do jednoho pytle, ale to též dělá bankovní úředník. Bankovní úředník musí být dokonale oblečený, musí mít kravatu a tak dál. Je trošku vždycky jako pozadu za tou módou, ale musí být jako ze škatulky, jinak by té bance nikdo ty peníze nesvěřil.
Takže to je mrav, společenský mrav, jako řekněme konformita s tím heslem, to se u nás dělá a nedělá. Ale teď, a teď ale najednou střih, a teď přijde jiná vrstva, které budu říkat morálka, a která začíná tím, že si člověk uvědomí, že v některých situacích se musí chovat jinak než ti ostatní. To je objev, který lidé udělali už vlastně v historické době, patrně. Jo, ten nejslavnější příklad třeba je Sokrates u soudu. Když vysvětluje těm svým žalobcům a soudcům, že to nedělá, aby je naštval, nebo že nechce to dělat strucu, ale že přišel na to, že má jednat tak a tak, a že to, co oni dělají, je špatně. A teď se nedá nic dělat, musí se toho držet, až nahlédl, že to je špatně. Ta slavná řeč u Sokratova obrana je celá vedená tímhle tím, že Sokrates prostě přišel na to, že něco je špatně, a tedy to nebude dělat, i když to dělají všichni. Umíte si představit, že tohle není legrace. No, to je najednou, všechno je najednou jinak. Možná ještě přesněji, co vyjadřuje Bible, myslím, že to je Exodus 23:2, kde se říká, nepřidáš se k většině, když dělá ničemnosti. Všimněte si, že najednou je to vzhůru nohama. Až dosud platilo, že to, co dělají všichni, je dobře. A najednou všichni dělají ničemnost. Složitější společnosti, společnosti, kde lidé na sobě víc závisejí, žijí víc pohromadě a tak dále, se bez tohohle ale neobejdou. Protože se skutečně může stát, že to, co dělají všichni, se ukáže být jako ničemnost. Tak, jo, tak jo, ta představa se také všelijak mění, ale já nevím, před 100 lety bylo samozřejmé, že když děti zlobí, tak se jim napráská. Dneska se s tím dostanete k soudu. Jo? Dneska na to přijde policajt, byste dítěti moc napráskali. Tak a najednou, jo, prostě bylo to špatně. Ale uvědomte si, že na toho jednajícího člověka je to úplně jiný nárok, než dělej to, co dělají všichni. Abyste poznali, vy najednou, vy sami máte poznat, co je ničemnost, a když ji vidíte kolem sebe, tak se k ní nemáte přidat, i když samozřejmě se všude dělá. Je? A na tohle z toho, že když na to, to biblické nepřidáš se k většině, když dělá ničemnosti, tak k tomuhle účelu obsahuje Bible to slavné desatero, těch 10 věcí, které se dělají a nedělají, a to bez ohledu na to, jestli je dělají všichni. Proto ta přikázání desatera jsou formulována v jednotném čísle. Ne, nesmí se zabíjet, ale ty nezabiješ, tečka. Takže a to desatero je taková jakoby jednoduchá pomůcka určitých ničemností, které člověk nemá dělat, nesmí dělat, i kdyby je dělali všichni. No? Ubližovat druhým, lhát, krást, závidět a tak dále. Ale jo, všimněte si, že najednou ten člověk se sám musí rozhodnout a sám se musí v krajním případě jakoby postavit proti těm ostatním. Takže to je něco, co už vyžaduje jakousi odvahu a statečnost, ale na druhé straně, když se to povede, tak se může stát, že ta společnost se chytne, ti všichni se taky chytnou za nos a začnou přemýšlet o tom, že možná je to opravdu ničemnost. Jo? Že třeba lhát je sice příjemné, nebo někdy i prospěšné, užitečné, ale že to strašně škodí tomu společenskému provozu, lidským vztahům. A že najednou začnou, když jsou na to upozorní, jak se může stát, že se toho chytnou a že se toho začnou trošku jakoby to omezovat nebo se od toho odklánět. V tomhle ohledu udělali lidské společnosti obrovský pokrok, například v tom, co se týče násilí.
To, že jako se věci mezi lidmi nevyřizují násilím, to je něco, co je nedávné, velmi v moderní společnosti v tom dělali obrovský pokrok. Ta pravděpodobnost, že člověk zemře násilnou smrtí, se v průběhu historie, nedávno jeden americký vědec pečlivě prokázal, se snížila asi 30krát až 50krát. A ty nejstarší společnosti, o kterých něco víme, tam ta pravděpodobnost, že vás někdo zabije, byla 30krát až 50krát vyšší, než je dnes. A to je výsledek právě toho, že se zřejmě i tam mezi těmi lidmi našli nějací, kteří řekli, tak zabíjet se nebude. Tak to je najednou jakoby jiná věc, většinou, a samozřejmě, že za prvé, ty příkazy se nedávají proto, že by se to nedělalo, ale naopak proto, že se to dělá. Ve společnosti, kde se říká nezabiješ, to se říká proto, že se tam zabíjí. Kdyby se tam nezabíjelo, tak by ten příkaz neměl smysl. No a za druhé, to, že se nemá lhát a zabíjet, může být pro člověka někdy velmi nepříjemné. Docela rád by někoho zabil. Jednou jsem byl navštívit jednoho starostu v jedné pohraniční obci ve Slezsku a seděli jsme dlouho do večera v hospodě a on už něco vypil a najednou povídá, já vám něco řeknu, mám jedno přání, kdybych mohl každý den jednoho člověka tady odprásknout. Říkali to zcela upřímně. Nicméně, jo, žije v dnešní době a tedy nikoho nezastřelil. Přestože si to velmi přál. Tak to je taky určitý pokrok. Který tedy, no, a u té morálky, morálka začíná vždycky, vždycky ty kořeny morálky jsou v nějakém smyslu náboženské. Později se ve společnosti začnou od toho náboženského kořene oddělovat a z velké části se stanou součástí práva. S morálkou velmi úzce souvisí právo, kde se sledují podobné cíle, ale všimněte si, vypadá to jinak. Právo nemůže, zákonník neříká nezabiješ. Zákonník, trestní zákonník říká, když někdo někoho zabil, dostane 5 až 15 let natvrdo. To je, jo, ten cíl je stejný, ale ten prostředek je úplně jiný. Právo tyhle věci vymáhá jakoby zvenčí. Je tam morální příkaz, říká, ty nezabiješ. Není žádný důvod, není žádný trest, žádná odměna, nic. Když to v právu už to musí být tak, aby to bylo jaksi to, čemu právníci říkají úplný zákon, lex completa, tak tam musí být sankce. No, ten, když někdo něco ukradne, tak a tak dále. A zatímco morálka se obrací k tomu možnému pachateli, tak to právo se obrací, se k němu obrací úplně jinak, že to ten pachatel, když přijde před soud, tak se bude se bránit, bude třeba zapírat a tak dále, ale když je usvědčen, tak mu to není nic platné, prostě půjde za mříže. Takže to máme společenský mrav a morálka. A teď u té morálky můžeme říct, že ona jaksi většinou zakazuje. A má tu vlastnost, že se do značné míry dá vyjádřit nějakými pravidly. No, tady nejspíš platí, proto se z ní může odvinout právo. Že? Protože ona připouští, aby se ten čin, ta ničemnost, aby se definovala, aby se popsala a definovala. A jenže, kdybychom tady u toho zůstali, tak by z toho vyplynulo, že jaksi člověk má jenom si dávat pozor, aby něco nedělal. Jenže to je málo. Kdyby to bylo takhle,
tak by platila ta námitka, tuším Benthamová, která říká, kdyby rovnost spočívala jenom v tom nedělat ničemnosti, tak by stačilo nedělat nic. A vždycky by byl člověk v pořádku. Kdo nic nedělá, nic nespáchá. Ve skutečnosti člověk přece jedná ne, aby dodržoval pravidla, ale ta pravidla dodržuje, aby něčeho dosáhl. No, když, myslím, že už jsem to tady uváděl minule, když dodržujete, když jedete autem, tak nejedete proto, abyste dodržovali pravidla, ale proto, abyste se dostali někam, abyste někam dojeli. A tedy lidské jednání se právě charakterizováno tím, že sleduje nějaké cíle. Jednání vždycky o něco jde, člověk si něco stanoví jako cíl a zatím to se snaží dosáhnout. A tak tady vzniká, jak si tady nastupuje další rovina toho, čím se naše jednání řídí, která už se nedá vyjádřit pravidly, ale kterou třeba Aristoteles nazývá hledání lepšího a nejlepšího. Nebo se mu také říká dobrý život. To je něco, co vám nemůže nikdo jako za vás udělat, že může vás na něco nalákat, ale nemůže za vás rozhodnout, že se tomu budete věnovat, že se o to budete usilovat, že si to vezmete jako cíl. A, takže tady najednou člověk je řízen ne ze zadu, ale tou silou ze předu, o které jsme mluvili, totiž tím, že ho něco zaujme, že se mu něco zalíbí, že něco vzbudí jeho pozornost, přitahuje a tak dále. A člověk se snaží něčeho dosáhnout. Ale teď samozřejmě není jedno, co to je, a tedy člověk musí hodnotit ty cíle. A samozřejmě také ty prostředky, kterými se k ním chce dostat. Ale v každém případě je to jaksi rovina toho řízení, která vypadá úplně jinak, než to řízení podle pravidel. Kdybych to zase řekl na příkladě toho automobilového provozu, tak dodržovat pravidla a pravidla silničního provozu, to vás v autoškole naučí. Ale abyste se stali mistrem světa ve Formuli 1, to vás nikdo nenaučí. To můžete buď odkoukat od někoho, kdo už to umí, anebo na tom, ale ať to děláte, musíte se k tomu dopracovat sami. Takže ta etika je jakoby to hledání, co by bylo lepší a nejlepší, nestará se o to, co se... A i když se z pravidla nechává řídit těmi pravidly, jo, tak jaksi nezůstává jenom naplňování pravidel, ale znamená skutečně, že člověk je vlastně na světě k tomu, aby si hledal, co je lepší a nejlepší. A k tomu, co to je lepší a nejlepší, k tomu je pak tedy také ta, řekněme, filozofická nauka, které se někdy také říká etika. Samozřejmě, že tohleto hledání lepšího a nejlepšího je velmi individuální. U člověka většinou začíná tím, že ho někdo nadchne, že vidí někoho jako vzor. A skutečně vzory jsou asi nejčastější způsob, jak se o tomhle člověk vůbec dozvídá, že něco takového je možné. Slavné lidi, velké lidi, příkladné lidi, které chce napodobit nebo předstihnout. To znamená, že člověk v téhleté třetí vrstvě, které tedy říkám etika, hledá lepší a nejlepší. A vlastně to, jestli nemá smysl tady mluvit o nějakých sankcích, no sankcí je to, že se vám něco nepovede,
ztroskotáte a tak dále, když to děláte špatně, ale v každém případě člověk se je řízen především tím, že něco chce. Člověk nemůže zůstat jenom na tom, že prostě, když jsem byl ve vašem věku, tak jsme tomu říkali, říkal, co děláš, vole? No, volně oxiduju. Volně oxidovat to není jakoby, jo, tomu člověk nežije, aby volně oxidoval. Tak a teď v téhle té souvislosti u toho právě toho lepšího a nejlepšího se objevuje také téma cnosti, cti a cnosti. To znamená věcí, o kterých já jsem řekl, že to hledání lepšího a nejlepšího se nedá předepsat. A přece se lidé snažili od jak živa, a dnes je to zase velká móda ve filozofii, hledáme názvy těch věcí, které člověka ctí, neboli cností. Jeden francouzský filozof nedávno, ta knížka vyšla českých, našel asi 25. Klasici jich mají 5 nebo 7, takový kulatý čísla. V každém případě tedy jde o to, že člověk se snaží přinejmenším buď nějak jakoby vyniknout, anebo dělat něco, co jemu samému se zdá lepší a nejlepší. To není tak, že by člověk byl a v tom praktickém rozhodování a jednání se tímhletím řídíme skoro vždycky. Jsou výjimečné případy, kdy si řekneme, že to je vlastně jedno, ale zpravidla máme nějakou představu, co je lepší a co je horší. Někdy se tady v téhle souvislosti mluví o hodnotách. To je dneska taky takový dost okřídlený slovo. Jako filozofové s odpuštěním si na to musíme dávat pozor, protože víme, že žádné hodnoty nikde nechytíte. Jo? To není, že by někde byly. To, co můžeme vykázat, to, o čem můžeme sami sebe a druhé přesvědčit, je to, že když hodnotíme, tak máme něco před očima a umíme říct, že něco je lepší a něco je horší. To, co je evidentní, co jako můžeme tvrdit, je to, že hodnotíme. A hodnoty jsou jakási abstrakce, která má vysvětlit, proč hodnotíme tak nebo onak. Mimochodem řečeno, to slovo hodnota si jeden německý filozof 19. století vypůjčil z ekonomie, to je původně ekonomický pojem. A myslí se tím jakoby něco, co vyniká, co je hodnotné a tak dále. A čím se řídí právě to hodnocení. V každém případě, takže s těmi cnostmi nebo hodnotami je ten problém, že když se to řekne, tak vznikne dojem, jako kdyby to věc, která někde je. Ale ona tak úplně těžko říct, kde je. Ona na člověka akorát působí. A dá se patrně říct, že člověk, já nevím, někomu pomůže, protože sleduje nějakou hodnotu. Ale v každém případě se to není dáno, to nejsou žádná pravidla, jsou to jakési vzory nebo příklady a patří to do té roviny, té etiky, jako hledání lepšího a nejlepšího. A ten člověk, který se dobře rozhoduje, že staří měli tu představu, že cnost, no, Aristoteles má velké pojednání o cnostech a říká, to je dobré jednání, které se ten člověk naučil tak, že o tom ani neví. Že velmi podobně to popisuje Nietzsche. Říká, cnost je takový zlatý pták, usadil se u nás, sláší zlatá vajíčka. Jsme rádi, že tu je, ale my s tím nemáme nic společného. Ta cnost je jakási bravurní schopnost se rozhodovat a jednat dobře bez velkého přemýšlení.
Je otázka, jestli je to věc cviku, habitu a tak dále, ale v každém případě je to něco, čeho si lidé odjakživa všimali a považovali to za zvlášť jaksi pamětihodné, ctihodné. Odtud také slovo cnost. Teď budeme mluvit příště, budeme mluvit o spravedlnosti. Ve starých společnostech vždycky na prvním místě stála statečnost, takovou cností byla moudrost, uměřenost, to je ta trojice stoická. Ale ať jich máme tolik nebo tolik, v každém případě je to pomoc, ty hodnoty nebo cnosti, to jsou pomocné pojmy, které mají vysvětlit, proč, jak jednáme, a o tom, že to jednání je dobré, o tom nejsou velké spory. V tom tady samozřejmě uvidíme později v těch různých filozofických školách, v těch školách praktické filozofie jsou rozdíly, jsou jedny školy, které kladou větší důraz na tu povinnost, na to dodržování pravidel, na to, co je povinné, takzvaná deontologie. No a proti tomu stojí ta, řekněme, škola nebo ta tradice aristotelská, která si všímá především těch cílů toho, co je vynikající, lepší a nejlepší. A ještě jedna poznámka, když jsme mluvili o tom, jak se člověk řídí těmi nějakými, řekněme, hodnotami nebo cnostmi, tak on, ať je v jakékoliv situaci, tak nemá před očima, že by viděl, kde je ta jeho hodnota, kde je lidskost, nebo kde je statečnost, nebo kde je odvaha, nebo kde je moudrost. Ale je na tom trošku jako turista v horách, který taky nevidí ten vrcholek hory, kam jde, ale v každém okamžiku ví, jestli ta cesta vede nahoru nebo dolů. V té volbě má vždycky jakýsi, jo, fyzik by řekl, je tam jakýsi gradient, něco vede nahoru, něco vede dolů. A to je to, čím se fakticky při tom rozhodování a jednání řídíme. Že umíme rozlišit, co je lepší a horší. Ne nutně, co je dobré a co je špatné, ale co je lepší a co je horší. A s tímhle tím si člověk zpravidla vystačí, no jenom by měl vědět, že něco takového vůbec je. Že existuje, že člověk prostě se řídí nějakou, Kant by řekl, regulativní ideou, nějakou řídící myšlenkou, řídící představou, která ho vede v těch jeho volbách. Tak to jsme si řekli, to jsou ty tři tedy vrstvy toho, čím se ve svém jednání necháváme řídit, i když je to jednání svobodné. A konec konců právě vidíte, že ty tři vrstvy jsou čím dál tím jakoby svobodnější. Že to, čemu já říkám etika, to hledání lepšího a nejlepšího, není omezeno nějakými pravidly. A teď bychom se měli podívat ještě na dvě věci, tohle už jsem probral. Možná, že bych teďka do toho vložil ještě jednu takovou, tak tohle bych byl rád, kdybyste si pamatovali, že je společenský mrav, je morálka jako individuální, většinou nesená zákazy a konečně etika jako to hledání lepšího a nejlepšího, ideál dobrého života. No a ještě k tomu ten slavný citát, ten je také ze Sokrata. Nevzniká z peněz cnost, nýbrž z cnosti vznikají peníze,
i všechny ostatní dobré věci pro člověka i pro obec. Jo, tak, takové slavnostní prohlášení ze Sokratovy řeči, kde těm svým žalobcům říká, vy si myslíte, že hlavní jsou peníze, kde pak z peněz žádná cnost nevznikne, ale naopak peníze vznikají z cnosti, tak jako všechny ostatní dobré věci pro člověka i pro obec. To je možná až příliš optimistické, ale je to hezké. Tak a teď bych tady ještě chtěl udělat dvě poznámky. Možná začnu poznámkou o relativitě. Moderní společnosti, která vlastně už po staletí se snaží tu společnou morálku uvolnit a umožnit různé cesty, tak se pochopitelně se objevuje takový názor, že všechny tyhle věci jsou nějak relativní. Tak relativní jistě jsou, že řekl jsem, že tam, kde člověk se rozhoduje, tam vždycky poměřuje lepší a horší. Lepší a horší znamená relativní, že ve vztahu k sobě. To ale neznamená, že by relativní bylo to, co je lepší a co je horší. A sice proto, že jak jsem se snažil ukázat v těch předchozích přednáškách, člověk jakožto živý tvor v určitých věcech už je jaksi nerelativně orientován. Prostě pro člověka je život je dobře a smrt je špatně. Pro člověka zdraví je dobře, nemoc je špatně. S tím se nedá nic dělat. To není, jako, jak někteří blázniví autoři říkají, konstrukt. To není žádný konstrukt dobra. To je prostě tak, že jaksi, když se člověk živí knedlíky, tak to jde, a když by se chtěl živit utrejchem, tak to nejde. Nemůžete se živit rulíkem zlomocným nebo něčím takovým. Jo, prostě ten život sám je hodnotově orientovaný, když by se tak chtělo říct. A nemůže být jinak. Společnost může být založena na té zásadě nezabiješ, ale nemůže být založena na zásadě zabiješ, poněvadž by se rychle vybila, se vyvraždila. Společnost u toho zabíjení je to zvlášť dobře vidět. Ukradení to tolik vidět není, a tak jsou společnosti, kde se opravdu masově krade. Protože si lidé neuvědomí, že tím si škodí té společnosti velmi podobně jako tím zabíjení. Tam, kde se moc krade, tak ta společnost nemůže moc vzkvétat. Ale není to tak honem vidět, takže se může stát, že ta společnost si se tím řídí. Ale ve skutečnosti je to ve všech možných věcech je to takhle, že ty zásadní věci jsou člověku dané už tím, že je živočí, že je živý tvor. A to, co se tady snažím ukázat a proč se snažím ten výklad praktické filozofie navázat a zakotvit na pojem života, proto jsem s ním začínal, je právě v tom, že ze samé skutečnosti, že člověk je živý tvor určitého způsobení, plyne celá řada věcí, které jsou pro něho nutně dobré a jiné nutně špatné. Nutně neznamená, že jo, není to tak úplně jednoduché, ale přece je jasné, že tady je jakási orientace, která sama o sobě není ani konstrukt, ani relativní. A naopak, že ti kritici tohodle té praktické filozofie, často dnes tedy postmoderní kritici, jaksi kritizují právě tuhletu věc, občas se stává, že student přijde a řekne, vyleze z něho, že každý má svou pravdu. Tak
to je těžký omyl a musím říct, že na tuhle větu okamžitě končím zkoušení. Protože, jak říká Hegel, kdo si tohle myslí, tak ještě vůbec nenahlédl do filozofie. Tam jde o to, že samozřejmě nikdo nevíme, co je pravdivé. Pochází to z takového nerozmyšleného názoru, mínění, jako kdyby pravda bylo pravdivé tvrzení. Tak my můžeme říct, že jedna a jedna jsou dvě, to je pravda, jedna a jedna je sedm, to není pravda. Jo? Ale to neznamená, že by ta tvrzení byla pravda. Pravda je to, co odlišuje pravdivé a nepravdivé. A bez toho se žádná řeč neobejde. Když kdykoliv říkáme oznamovací větu, když říkáme dneska je pondělí, tak samozřejmě tím zároveň říkáme, že dneska není úterý. A kdo si tenhle rozdíl neuvědomuje, tak toho nemá smysl poslouchat. Kdyby člověk, kterýmu bylo jedno, jestli je pondělí, úterý, středa nebo čtvrtek, tak to nemá smysl s ním o pondělí, o kalendáři mluvit. Když někomu říkám nějakou oznamovací větu, jako já nevím, teď neprší, tak samozřejmě tím chci říct, že to je pravda. A dokonce, když chci ho oblafnout a chci ho obelstít, obelhat, tak to musím dělat tak, aby on si myslel, že to je pravda. A já musím vědět, že to ta pravda není. Takže víme dnes, že z neurobiologie víme, že lhát je mnohem komplikovanější, než mluvit pravdu. Že člověk, který lže, musí aktivovat celou řadu těch mozkových center, protože musí zároveň být jasné, že věci se mají jinak, musí vědět, co chce předstírat a musí to udělat tak, aby si ten druhý myslel, že to je pravda. Takže ta věta, že relativnost se samozřejmě týká každého lidského poznání. Ty příklady, které jsem zatím uváděl, ty relativní nejsou, protože úterý nebo pondělí a úterý zrovna tak jako jedna a dvě jsou definované objekty. To nejsou žádné skutečnosti. To je něco, co si lidé nějak definovali. Jedna je jedna a dvě jsou dvě. Na to je matematická teorie, kde se to bere. A pondělí a úterý je definováno hodinama, od půlnoci je úterý. Takže tam žádná relativita není. Ale už když řeknu, že tráva je zelená, tak se může stát, no, ona je tak víceméně zelená, že? Někdy víc, někdy méně, když je sucho, je žlutá, když je zima, tak je šedivá, když roste, tak je zelená. Takže každé lidské poznání samozřejmě má v sobě kus jakési neurčitosti, kterému se může říkat relativita. Ale to vůbec neznamená, to se týká poznání, tvrzení o něčem. No, když řeknu, že XY je darebák, no tak on pravděpodobně taky je jednou darebák, jednou není darebák. Jo? To tak většina lidí mívá. Tahle ta neurčitost ale nemá nic společného s nějakým zpochybněním toho, že nějaká věta je pravdivá a jiná není. A kdybychom si kdybychom zapomněli, že oznamovací věta vždycky tvrdí, že je pravdivá automaticky, že ptát se můžete na někoho jenom tehdy, má smysl jenom tehdy, když ten člověk dobře ví, jaký je rozdíl mezi tím, co je a co není pravda. Kdybyste se někoho ptali na cestu k nádraží a ten člověk si hodil korunou, tak jste se ho nemuseli ptát. Musíte vědět, že ten člověk vám řekne tudy a pak doprava, no tak buď lže a pak mám smůlu, ale zpravidla nelže. Nemá žádný zvláštní motiv. Takže lidská řeč sama o sobě je nezbytně v tomto smyslu není relativní.
ona předpokládá rozlišení mezi pravdivým a nepravdivým. No a filozoficky potom pravda se nemá říkat o jednotlivých tvrzeních, tak jak to v běžné řeči říkáme. Říkáme, že jedna a jedna jsou dvě, je pravda. To je také, přesněji bychom měli říkat, to je pravdivé tvrzení. Jedno z milionů různých pravdivých tvrzení. A pravda je to, co spojuje všechny ty pravdivé výroky. Nepravda je to, co je z nich vyloučeno. Takže a nakonec je takový ten postoj, který si říká relativismus a který říká, všecko je relativní. To je ku podivu jaksi velmi nerelativní tvrzení a proto podezřelé. Jestliže všechno je relativní, tak proč mi to říkáš? Výroky typu všechno je něco jiného jsou prázdné, nic neříkají. A ten, kdo si tohleto jak si odváží říct, tuhletu relativitu všeho, tak samozřejmě to takhle nemyslí, ale myslí to tak, že on je nad tou relativitou povznesen. On říká něco, co relativní není. A to je ta relativnost. A to je samozřejmě postoj, který po mém soudu člověku rozhodně nepřísluší, ač každý člověk ví, že i jeho vlastní názory, mínění, poznání, zkušenosti jsou pochopitelně zatíženy nejistotou, neurčitostí, chcete-li, relativitou. Tak. No a teď je... chtěl jsem ještě udělat takovou, jenom řeknu pár slov. Chtěl jsem tady v téhle souvislosti, když už jsme mluvili o tom společenském mravu, tak jsem chtěl ještě zmínit fenomén slušnosti. Co to je slušnost? To je taková docela obyčejná věc. Je něco slušné a něco neslušné, to si běžně říkáme. A jakoby to není zvláštního. A přece si všimněte, že je to jakýsi... To je něco, co ta slušnost se těžko definuje, tak jako ten společenský mrav, že? Když si představíte, že by někdo chtěl popsat to, čím se řídíme, když ráno vstaneme z postele, tak by to byla docela složitá věc. A i pro tu slušnost ty pokusy popsat etiketu třeba, jo, tak jsou někdy trošku legrační. V každém případě ale ta slušnost znamená, slušnost je průvodce svobodného člověka. Charakteristika svobodného člověka je, že těm druhým uznává jejich svobodu a nechce je zatlačit do kouta. A k tomu vždycky směřuje právě to, čemu říkáme slušnost. Zvlášť zajímavé je to v souvislosti s právem, ale do toho se dneska už nemohu pustit. V každém případě zmínil jsem zdvořilost. Zdvořilost je méně, je užší pojem než slušnost. Vy můžete říct, že třeba když student něco napíše, tak můžete říct, že to je slušné. Ale to neznamená, že to je zdvořilé. Je něco jiného. Ta slušnost je... Ale zdvořilost je taky věc, které je snadné si dělat legraci. A přece je to něco, na čem každé lidské soužití nějak stojí. Může být drsnější nebo jemnější, taková nebo onaká, ale v každém případě je nezbytným projevem respektu ke druhým lidem. Je zajímavé, že to české slovo zdvořilost odkazuje ke dvoru. To něco, co ti sedláci odkoukali na zámku. Stejně je to v němčině, nebo v angličtině, nebo ve francouzštině. Vždycky to je to pojem, to slovo, odkazuje ke dvoru, kortezi. A znamená tedy jakousi jednání, které je hezké, a v tomto smyslu si ho
ho lidé odkoukávají u nějakých jaksi vyšších vzorů nebo příkladů. Znamená uznání toho druhého člověka, jakýsi odstup, a je to něco, co a znamená samozřejmě jakési sebeomezení. Určité věci udělat mohu, nemůžu za ně být trestán, ale jsou nezdvořilé. A tak v souvislosti s tím hledání, ačkoliv by se řeklo, že zdvořilost je něco, co patří do té oblasti společenského mravu, a často se jaksi z tomu žádný mravní význam nepřikládá, jako by to byla čistá formalita. Po mém soudu tak docela není, a naopak zdvořilost a slušnost jsou věci, které patří do té oblasti hledání lepšího a nejlepšího. A jsou to vlastně, jsou to svého druhu cnosti, které budí obdiv a lákají k napodobení. Tak to je to, co jsem vám dnes chtěl říct. Mějte se hezky a příští pondělí, když to dobře dopadne, budeme pokračovat, budeme mluvit o spravedlnosti. Tak jo.